Čau, je tady třetí díl MTB školy a měl jsem teďka trochu odmlku, protože sám jsem nemohl jezdit, ale jsem zpět a dneska se podíváme na další úplně základní dovednost, kterou je rovnováha, jak na místě, tak za jízdy. A myslím si, že je to dovednost, kterou by každý, kdo aspoň trošku jezdí na kole, měl dobře ovládat. Takže zkusím vám dát nějaký tipy a triky, jak na to, jak to líp natrénovat a snad vám to trochu pomůže a něco se dneska naučíte. Pokud jste neviděli první díl MTB školy, tak určitě se podívejte na ten, protože tam jsem mluvil o základním postavení na kole a z toho dneska určitě budeme vycházet. Využití vlastně té rovnováhy je při jakýmkoliv ježdění, ať jezdíte na trailech nebo jezdíte na silničce, vždycky se najde nějaká chvíle, kde se tohle z toho hodí. Začneme teda s rovnováhou na místě. Najděte si nějaký mírný kopec, pomůže vám to s tou rovnováhou, protože budete moct vlastně mít tlak do těch pedálů. Takže to je první věc. Pokud jezdíte stejně jako já levou nohou dopředu, tak přední kolo si natočte doprava zhruba o 45 stupňů. No a pojďme na to. Vlastně je to jenom o cviku, najít si ten správný bod té rovnováhy. Chcete opravdu zkoušet, když začnete ztrácet rovnováhu, tak si můžete trošku popojet dopředu, prsty jsou připravený na brzdách a koukejte někam těsně před přední kolo. Jo, vypadá to opravdu jednoduše, ale chce to hlavně cvik, hlavně to zkoušet pořád dokola a uvidíte, že za chvíli se vám to taky podaří, ale nenechte se odradit nějakýma nezdarama hned ze začátku. No a teďka vám ukážu ještě jeden způsob, jak si pomoct. Najděte si nějakou stěnu nebo strom. Já tady mám strom, takže ukážu vám druhý způsob toho, jak tu rovnováhu na místě trénovat. Vlastně úplně stejné postavení a stoupnu si někam ke stromu nebo ke stěně. A vlastně, když začnu padat, tak popojedu a zatlačím do pedálu a opřu se vlastně tím předním kolem do té překážky a to mi pomůže udržet tu rovnováhu. No a když zase chytnu rovnováhu zpátky, můžu malinko si popojet zpátky a zase balancovat, dokud nebudu zase padat a pak se zase můžu popřít o tu překážku. Tohle je docela dobrý způsob a pamatuju si, že jako malej jsem to takhle přesně trénoval. S tou rovnováhou se dá docela dobře hrát. Můžete zkusit třeba soutěžit se svým kamarádem mezi dvouma čárama, kdo to přejede pomalejš. Vždycky zkusit držet ten balanc a když to ztratíte, popojet trošku dopředu, pak zase zastavit. Chce to opravdu zkoušet pořád dokola, ale je to něco, co vám strašně moc pomůže s tím celkovým ovládáním a cítěním toho kola. Takže za mě je to fakt mega důležitá věc, kterou stojí za to se naučit a strávit s ní ten čas. Přesunuli jsme se z lesa do města a druhá část je teda rovnováha za jízdy. A stačí vám k tomu si najít nějaký obrubník, jako jsem si našel tady třeba já, nebo kolej, nebo jenom čáru na zemi. A jde samozřejmě o to snažit se po té čáře, koleji, obrubníku dojet co nejdál. Je dobrý se snažit mít trošku širší postoj na tom kole, trošku širší lokty i kolena, tak abyste s tím kolem mohli trochu manévrovat a tím pádem ho udrželi v té rovné léně. Tak jo, to je pro dnešek všechno. To bylo pár tipů k rovnováze, jak na místě, tak za jízdy. A je to fakt jedna z věcí, kterou stojí za to pořád pilovat, abyste ji dostali do krve. Určitě vám to v tom ježdění do budoucna pomůže. Tak jo, doufám, že vás to bavilo, doufám, že jste se něco naučili a vyražte na kolo a já jedu. Čau!
No, to byl víc než meta.